Místostarosta Robert Pročka svými odpověďmi obstará úvod volařské části našeho programu. Po určité odmlce jsem navštívil pana místostarostu Volar Roberta Pročku a mám připraveno několik otázek. A ta první se týká personálního obsazení městského úřadu, protože vím, že se setkávám s některými novými osobami během příchodu na městský úřad. Co se změnilo, pane místostarosto? Tak život nějakým způsobem běží, lidé přicházejí, odcházejí a nevyhýbá se to ani městskému úřadu, potažmo některým městským organizacím. Takže i na městském úřadě došlo k některým personálním změnám. Od 1.4. jsou nově na úřadě zaměstnáni dva lidi, úředníci nebo respektive úřednice. V podatelně a v pokladně je paní nebo slečna Dana Štiblerová a novou vedoucí odboru investic a správy majetku se stala paní bakalářka Helena Fidlerová. Co se týče našich organizací, tak došlo k zásadní změně u společnosti Sesazovna Dých, kde vlastně rezignovala ze zdravotních důvodů stávající jednatelka a od 1.6. byl valnou hromadou Sesazovna Dých jmenován do funkce jednatele inženýr Petr Kubašta. Já bych se možná krátce zastavil u Sesazovny Dých. Vím, že byly určité problémy, mimo jiné vyústily v nového jednatele. Ta situace se stabilizovala? Tak je pravda, že situace v Sesazovně Dých není jednoduchá. Spočívá to jednak určitý dozvuky krize, ale zejména i má vliv ta skutečnost, že ten hlavní výrobní program Sesazenky už nejdou tak na odbyt jako v předcházejících letech, takže je třeba hledat i nový náhradní program a slibujeme si i od nového jednatele, že se mu podaří sehnat i nový náhradní program, případně doplňkový nějaký program, abychom udrželi zaměstnanost, což je naše priorita. Bývá zvykem, že my spolu natáčíme na téma Rada města, Zastupitelstvo města. Co by stálo za vaši pozornost, nebo lépe řečeno za pozornost diváků? Tak v minulém období proběhlo několik teda rad města a minulý týden proběhlo teda i Zastupitelstvo města. Já bych řekl, že tyhle ty jednání měly v celku standardní průběh, většinou se řeší běžná agenda, tak jak prostě nabíhá. Možná z toho zastupitelstva města bych se zmínil o jedné věci. Zastupitelstvo města vlastně odsouhlasilo dvě úvěrové smlouvy pro občany. Jedná se vlastně o půjčku ze Státního fondu rozvoje bydlení, protože město Volary požádalo Státní fond rozvoje bydlení o zapůjčení, o úvěr na rekonstrukci bytových domů města a podmínkou bylo nabídnout minimálně 20% z tohoto úvěru i občanům, což se stalo a zastupitelstvo města odsouhlasilo. Ta nabídka 20% pro občany v tom finančním vyjádření činí zhruba 640 tisíc korun, ale zatím odsouhlasené půjčky byly ve výši zhruba 110 tisíc korun a proto jsme přistoupili vlastně k vyhlášení druhé výzvy pro občany a občané mohou opětovně žádat o tuto půjčku až do 15. července a půjčka je určená vlastně na rekonstrukci, modernizaci bytových domů, případně bytů, příklad výměna oken, oprava střechy, rekonstrukce jádra a podobně. Vím, že samozřejmě vy jako místostarosta máte na starosti mimo jiné investice. My jsme se naposledy bavili o investicích, nebo lépe řečeno o opravách určitých domů, bytů ve Volarech. Jak je to v současné době na začátku června s investicemi? Tak tady vlastně můžu navázat na tu předcházející odpověď. Ano, v současné době probíhá jedna velká investice a to je rekonstrukce bytového domu číslo popisné 5, kde teda město využilo vlastně ten úvěr ze Státního fondu rozvoje bydlení. A zde dochází k celkové rekonstrukci tohoto
bytového domu, kde vznikne po rekonstrukci 6 bytů od různé velikosti, to znamená velikost 1 plus KK až velikost 3.1, příklad od 40 do 110 metrů čtverečních obytné plochy. To je první investice, která byla zahájena a která teda je pravidelně ze strany města a investičního odboru kontrolována, jsou prováděny pravidelné kontrolní dny a investice běží podle plánu. Druhou velkou investicí, která byla též zahájena, je oprava komunikace a chodníků v lokalitě Finské domky. I tato investice, tedy na tuto investici město získalo 100% dotaci. Jedná se vlastně o dotaci, která byla poskytnuta na likvidaci povodňových škod z loňského roku. A zde by teda měl vzniknout nebo opravit se tato komunikace v celém rozsahu, v celé lokalitě Finské domky, včetně teda přilehlých chodníků. Já bych se ještě krátce vrátil k vámi zmíněnému domu číslo 5 ve Volarech. Vy už jste nějakým způsobem oslovovali občany, nebo jakým způsobem budete tyto byty nabízet pro nájmu? Ne, zatím se občany neoslovovali. Ta nabídka bytů pro občany zatím teda funguje standardním způsobem. My máme určitý pořadník bytů, kde teda občané žádají na městský úřad nebo prostřednictvím městského úřadu o přidělení městských bytů. Máme určenou nebo jmenovanou bytovou komisi. Bytová komise pravidelně zasedá a navrhuje vždycky z daného pořadníku radě města, komu volné byty přidělit. Zatím jsme ty pravidla nezměnili a předpokládám, že i v těchto intencích v rámci těchto pravidel budou obsazovány i nově zrekonstruované byty na domě popisné číslo 5. A ještě krátce, kdyby měl být tento dům hotov? Podle podmínek Státního fondu rozvoje bydlení je nutno dočerpat úvěr do konce roku. Smlouva s firmou, která provádí rekonstrukci, je do konce listopadu. A teď trochu na jiné téma. Vím, že v těchto dnech nebo během měsíce června by mělo začít fungovat nové vlakové spojení mezi Prachaticemi a Volarami. To byla iniciativa občanů města, nebo jak to bylo? V prvém směru to byla iniciativa občanů, kdy teda my jsme tady měli podněty od občanů, že chybí večerní spojení, neříkám vlakové nebo autobusové, večerní spojení z Prachatic do Volar. Vlastně ten požadavek vychází ze skutečnosti, že v Prachaticích je zaměstnáno dost občanů města, kteří tam pracují i na směny a nemají se jakým způsobem večer po té večerní směně dostat zpátky do Volár, musí využívat vlastní auta a podobně. Takže na základě této iniciativy občanů proběhla anketa ve Volarském zpravodaji, kde se město vlastně zjišťovalo, jestli ten požadavek je oprávněný nebo jestli ten zájem ze strany občanů by byl. Na základě výsledku této ankety, která teda jednoznačně řekla, že ano, občané mají zájem o zavedení večerního spoje z Prachatic do Volár, město Volary toto projednalo a vstoupilo do jednání ze společnosti Dikord, která je příspěvkovou organizací krajského úřadu a která řeší dopravní obslužnost Jihočeského kraje s požadavkem, zda by nebylo možno zavést nový večerní spoj. Ta jednání byla, řekl bych, velice složitá, komplikovaná, protože, jak jistě víte, většinou se spoje ruší, protože je ta nákladovost veliká a málo kdy se zavádí nový spoj, ale výsledkem je, že se podařilo městu Volary dohodnout s Jihočeským krajem prostřednictvím společnosti Jikord zavedení nového večerního vlakového spojení z Prachatic do Volar. A se změnou jízdního řádu, která nastane 12. června tohoto roku, bude jezdit nový večerní vlakový spoj s odjezdem z Prachatic zhruba ve 22 hodin 30 minut. Je to trvalé spojení nebo je to jakási zkušební doba? Samozřejmě, jak jsem říkal, ta jednání byla složitá a my jsme museli přistoupit na určitý ústupek v tom smyslu, že tento spoj bude zaveden na jistou zkušební dobu.
Zatím nemáme specifikovanou, jak dlouho, ale minimálně do další změny jízdního řádu, která probíhá jednou za půl roku. Po tuto zkušební dobu se bude vyhodnocovat obsazenost tohoto spoje a poté se opětovně teda nějakým způsobem rozhodne, jestli ten spoj bude zaveden trvalé, případně tam dojde k nějakému omezení, případně bude zrušen. Já vám poděkuji za odpovědi a ještě předtím, nebo úplně na závěr, protože se blíží takové období společenských událostí, kulturního dění, na co byste pozval občany Volhar, možná i Prachatic, na nějakou zajímavou akci? Ano, vždycky konec jara a vlastně průběh léta je ve znamení různých kulturních společenských událostí, nejinak je tomu i u nás ve Volharech. Jako nejbližší takovou kulturní akcí bude již šestý ročník Volharského pivobraní, který proběhne 25. června vlastně v prostorách Volharské tržnice o 16 hodin. Jak jsem říkal, jedná se už šestý ročník, takže už je tady určitá tradice, jsou tady určité zkušenosti. Občané a návštěvníci se mohou těšit na několik druhů piv, které se zde budou teda čepovat, samozřejmě dobré jídlo od hasičů. Součástí této akce je i dobrá muzika. Pravidelně jsme zde pořádali i soutěž takzvaně Modrý dým v kouření doutníků na výdrž popele a další s ním spojené teda akce. To je jedna věc. Druhá akce, která proběhne teda až začátkem července, je Volharský sekáč. Tuto akci pořádá sdružení u nás a jedná se také již o třetí, respektive čtvrtý ročník, kdy první ročník proběhl v Mlynářovicích. A tato akce teda byla i v loňském roce, nebo je pravidelně i za mezinárodní účasti, takže zde jsou teda občané taky zváni. A poslední akce, která teda proběhne až 30. července tohoto roku, tak v tento den Česká centrála cestovního ruchu pořádá takzvanou spanilou jízdu historických vozidel po území Jihočeského kraje, kde teda pojede zhruba 20 historických vozidel, které budou vlastně vedeni Tatrou pana Loprajze, který teda, jak jistě občané ví, několikrát jel rally Paříž-Dakar a 30. července tohoto roku, zhruba kolem 13. hodiny, budou mít krátkou zastávku u nás ve Volarech, kde teda tato spanilá kolona historických vozidel pojede i přes Volary a bude zde mít i zastávku, včetně Tatry pana Loprajze. Tak, to byly vaše tři pozvánky na kulturní akce a ještě mi napadla jedna otázka, nebo lépe řečeno, zajímá mě vaše reakce. Samozřejmě za tři týdny jsou prachatické městské slavnosti Zlaté stezky, předpokládám, že se s paní starostkou zúčastníte. Ano, tak my se pravidelně účastníme na základě pozvání vedení města Prachatic, pravidelně se účastníme i slavnosti Zlaté stezky, takže i tento rok jsme rádi přijali pozvání vedení Prachatické radnice a zúčastníme se slavnosti Zlaté stezky a samozřejmě se zúčastníme i další akce, protože víme, že letošní rok je ve znamení 200. výročí prachatického rodáka Jana Nepomuka Neumanna, takže i této akce se zúčastníme.